Děkuji všem. Děkuji mojí mámě, děkuji svým střední škole, díky všem, co mě někdy podporovali, co pro mě někdy něco udělali. Tohle je konec. Je to tak. Je to prostě konec téhletý výborný desetidílný série. Tohle je poslední díl. A stejně tak si budeme povídat o posledním roce na střední škole. A to znamená maturitu nebo závěrečnou zkoušku. Znamená to maturitní ples a afterparty. Party potom, co dáte maturitu a ještě mnohem víc. A právě o tom si dneska budeme povídat. Dobrý den, jakou maturitní otázku jste si vytáhla? Dobrý den, já jsem si vytáhla maturitní otázku číslo 10 a to je maturita, závěrečné zkoušky a poslední rok na střední škole. Na začátek je dobré si vysvětlit, co všechno studenty čeká v posledním maturitním roce. To je zaprvé maturitní ples, potom samotná maturita nebo závěrečná zkouška, pomaturitní party a přihlášky na vejšku, případně nástup do zaměstnání. Dobře, slečno Adámková, a co byste nám řekla o samotné závěrečné zkoušce nebo maturitě? Na středních školách ukončených maturitou se maturita skládá ze dvou částí. První z nich je státní část, ve které skládáte zkoušku z češtiny a pak si vybíráte mezi matikou a cizím jazykem. Na učilištích potom skládáte tři části závěrečné zkoušky. První je ústní, poté písemná a nakonec praktická zkouška vašich dovedností. A co byste nám řekla o přípravě? Úplně nejzákladnější tip je se prostě učit, ale důležité je i to, jak se budete učit. Nejlepší je se učit průběžně, ale nemusí vás tohle vystresovat natolik, abyste se začali učit už v září nebo v říjnu, ale nicméně i to je v pořádku, pokud vás to uklidní. Ale pokud si radši počkáte, tak stačí i měsíc nebo dva před maturitou. Hlavně je to prostě nenechávat na poslední dobrou, tím pádem až na svaťák. Měli byste si sehnat maturitní otázky, a to buď od starších, nebo si je sami vypsat. To druhé bývá lepší možnost, protože si tím pádem i víc zapamatujete. Dobrým tipem je zkoušet si maturity na nečisto, a to buď ty z webu Cermat, kde můžete vyzkoušet, jak funguje státní maturita, a v případě ústních zkoušek se můžete sami zkoušet, tak abyste se na zkoušku lépe připravili. Využívejte určitě doučování a konzultací učitelů, pokud si něčím nejste jistí, protože právě oni vám můžou vysvětlit to, co se po vás bude u maturity chtít. Poslední tip je pro ty, kdo budou skládat praktickou zkoušku, a ti by měli chodit na praxe, případně pracovat ještě před maturitou, aby si zopakovali nabyté dovednosti. Výborně. A pověděla byste nám ještě něco o událostech a tipech v posledním ročníku střední školy? Určitě. Ještě jsou dvě hlavní věci, které bych chtěla zmínit. Tou první z nich je párty a společenský život, protože v posledním ročníku vás čekají dvě důležité akce. Tou první je ples a afterparty a tou druhou je pomaturitní. V případě plesu je důležité uvědomit si to, jestli si ho chcete zorganizovat sami anebo najmout nějakou agenturu, která ho zorganizuje za vás. V prvním případě vás to bude stát více času a úsilí, ale zase můžete mít všechno podle toho, jak vy sami chcete. V případě toho, že si najmete agenturu, budete mít práce méně a tím pádem můžete věnovat více úsilí třeba přípravě na maturitu. V případě pomaturitní party je důležité zvolit vhodné místo, tak aby se tam všem studentům a absolventům líbilo, protože pro ně je to právě poslední party, kterou na střední zažijí. Druhou důležitou věcí je to, co bude potom, až odmaturujete nebo vykonáte závěrečnou zkoušku. V případě, že chcete jít na vysokou školu, nezapomeňte v průběhu roku navštívit dny otevřených dveří a weby jednotlivých škol, tak abyste zjistili, kdy mají deadliny na přihlášky. Obecně to ale bývá únor a březen. V průběhu roku nezapomeňte naplánovat přípravu i na přijímací zkoušky, protože pokud se na to vykašlete, může se vám to vymstít. V případě, že se na vysokou školu nechystáte, nejspíše budete po škole hned vstupovat na pracovní trh. V takovém případě byste si během roku měli obhlídnout pracovní místa, zjistit to, které vám bude vyhovovat nejlíp a ideálně už mít předběžnou smlouvu, abyste hned po vykonání maturity či státní závěrečné zkoušky mohli nastoupit. Do posledního roku na střední ti přejeme, aby ti všechno vyšlo podle toho, jak ty jsi to sám naplánoval a aby jsi byl u státních závěrečných zkoušek či u maturity úspěšný. Pokud to ale nevyjde, tak nemusíš věšet hlavu, protože to není konec světa. Přece jenom se říká, že hvězdy září v září.